Co je to zatmívání? Víš, to je stav mysli, kdy člověk má jistou představu, nebo aspoň já. I ta představa, ta uspokojuje to transcendentno člověka, po kterém touží. Já si myslím, že zatmívání, že je to hrozně úžasná věc. Já jsem se k tomu dostala přes kamarády a začala s tím Maruška a potom Michal a jsou to hrozně fajn lidi a taky proto jsem do toho asi šla, myslím, že bez nich bych do toho nešla, kdybych potkala někoho, kdo by se mi nelíbil a kdo by neměl fajn stín, tak bych do toho určitě nešla. Vlastně, co bych o zatmívání řekl? Zatmívání vlastně to je, někteří lidé, ale hlavně rostliny získávají energii ze světla, ze slunce a tak, když to zatmívání, to je vlastně získávání energie ze stínu, získávání té záporné sluneční energie. A to člověka nabíje daleko víc než to světlo. Abych pravdu řekla, tak já jsem to zatmívání začala dělat kvůli holubům, protože já holuby úplně nesnáším. Zatmívání, když se díváte na ty stíny, tak ty pohyby prostě, to je přesně ono, to jsou lidi, co šlapou po holubech.
jsem na zatmívání přišel, tak asi jako každý jsem zkoušel nějaký omamné látky, drogy. Ale droga, ta vás uspokojí na pozdějším stádiu 3-4 hodiny. Musíte si píchat 4krát týdně a jehly já jsem prostě nesnášel. Tady tohle potřebuji 3krát týdně. Mám tady partu kámošů, se kterými to provozuju a je to prostě něco úžasného, bomba. Lepší než sex. Cause when the blood begins to flow and it shoots up the dropper's neck, when I'm coasting on dear. Dostal jsem se k tomu v podstatě asi před, to už bude rok a půl, no. Dozvěděl jsem se to tady od mojí kamarádky, která vlastně zatmívala s jedním kamarádem, nebo já vlastně ani nevím, jak se k tomu dostali. Zkrátka mi o tom řekla ona a my jsme tady založili tu skupinu a zatmíváme už ten rok a půl zhruba. Uvádí mě do stavu, kde musím nic řešit, nemusím nad ničím přemýšlet. Je taková pohoda. Třeba mě naprosto fascinuje představa, kdy mám pocit, víš, že mám v sobě malinkatý trpaslíčky. S takhle malinkatýma kýblíčkama. A oni lezou po žebříčcích z žaludku do krku. Až vlezou nahoru, tak řevou, my chceme pivo, víš? Tahle představa mě strašně uspokojuje. Jestli jsem závislý na zatmívání. Myslím, že určitě. Protože jak to už další dobu nemám, tak si mi začnou třepat ruce. Kdo to jde poznat, je to docela nepříjemné. Musím to mít. Jak často? 3krát za týden. I častěji. Když jsem jenom tak občas chodila na zatmívat, ale teď pořád chodím častěji, tak už si myslím, že bych se bez toho neobešla. Každopádně sestra a rodiče jsou přesvědčení, že bez toho nemůžu žít. Myslím, že se mi líbí stíny, hlavně druhých. Když je můžu pozorovat. Když jsou ostré, tak je to takové intimní. A když jsou rozmáhavé, tak je to takové duchovní strašně. Víš? Poznáš zatmívače? No já si myslím, že je poznám, protože to je tak v kontaktu očí a poznáš prostě, co ten člověk dělá. A tak někdy si můžeš splést, ale většinou to vychází. Spletla ses? No jednou. Říkají na zatmívání tvoji kamarádi, kteří nezatmívají. No, tak jako oni, většina se mnou přestala bavit, protože si myslí, že jsou nějaký, já nevím, méně cenný, když jsou závislí. Ale tak někteří fakt dobří kamarádi zůstali moji kamarádi a neříkají na to nic. Říkají jako nezatmívej a je to blbost, ale jako v podstatě úplně v pohodě. Nemám takové kamarády. Ty, co jsem měl, tak ty jsem ztratil. Teďka mám vlastně jenom tady tyto lidi. Co rodina? Rodina, ta to nevím. A nevím, jak bych se k tomu zachovala. Spoustu kamarádů, kteří nezatmívají a někteří to ví, někteří to neví, ti úplně nejlepší to ví a jako nevadí jim to, protože
Když jsem s nima, tak nezatmívám a ani o tom zase tak moc nemluvím. Jednou jsem je třeba na to brala, chtěla jsem, aby to taky zkusili. Někteří se mnou zatmívají jedenkrát, dvakrát. Některým se to třeba nelíbilo, tak prostě se mnou nedělají, ale jako nevadí jim to, protože říkají, že mě to až tak moc jako neovlivňuje, když jsem s nima, takže se prostě bavíme o tom, o čem jsme se bavili dřív. Je to v pohodě prostě. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there, but can you still recall the time we cried, break on through to the other side, break on through to the other side. Je to jednak o lidech, kteří to dělají se mnou, jsou to prostě kamarádi, kteří jsou dobří nejenom na to stínování, že s nimi můžete mluvit, a protože to děláme všichni společně, tak máme kus života společného a potom ty další kusy se už potom s nás těm lidem vysvětlují. Když máte třeba nějaký problém, tak to vůbec není tak složité zajít za nějakým kamarádem zatmívačem a začít mu něco povídat. Je to takové hodně zbližovací. Myslím si, že to zatmívání jako docela dost hodně dává lidi dohromady. A vlastně nemůžete zatmívat sami. Na to prostě potřebujete kamarády a když je nemáte, tak nezatmíváte. Tak si myslím, že je to hodně o lidech určitě. Put a smile